Ale mi to nezachytává okno. Aha. O, my zhrajem. Jsem zvědavý. Já taky, no. Jsem vyhrála to kolo nad těma platinama a goldama. Říkala jsem si, kurva, dneska mě to nějak jde. A pak jsme to totálně projeli to celou hru. Posralo. Přesně. A proti, ale proti takovým úplně jednoduchým lidem, rozumíš? A totálně jsme to projeli. No, to jsou věci, které jako nemůžeš pořádně jako... Dobře. Nějaký level nebo něco asi jako ukazuje, že už to má je přece jenom něco odehraný. To jo, ale na druhou stranu oni hráli fakt špatně. A stejně nás to tam mě rozjebali. No ten level ti ukáže maximálně to, že když je fakt vysoký, tak aspoň už víš, že ten člověk zná mapy, jo? No tak. Secure the bombs. No, bejbá to nevím, tak. Ale tak. Můžeš to předpokládat. Twitch dron, Twitch dron. Někde k tobě jel Twitch dron. Asi ho už odsunul. Twitch. No, nepovídej, bole, jsem taky přímla. Ty jde se hodně tom. Ok, tak se mohl nedal. Vidíš, ještě tě ani nezná, už mě nemá rád. Ty debile, drž. ADS up and running. Position device. You can stop worrying about brains now. Razor wire is deployed. My máme vyžila. Kde nok? Jo, tak ona nok dělá to samý, co vyžil, jo? Aha. Nedělá, nedělá, nedělá. Tak když nemáme vyžila. Ty pičo. Je tuhá. Nice. To byla nok. Door barricaded. Nok je pěkná čupka. Už nejí. Luke se s tím dneska nestere. Ty vole, no. To byl glass? Ne, fuse. Ale byl skoro mrtvej. Nahytoval jsem hodně. A tak jedno hápko. No hovna, jsme něho oživili. Kurva. Venku? Šel zvenku, jo. Jak jsem tam šel původně, tak tam z té strany. Pěkně. To bylo těsný. Jsem myslela, že je po mně, že mě zahlí. Je tady u mě možná. Jo, je, určitě. Cover me, reloading! No tak pojď mi do... Koupil dost.
ty vole neobíhá. Je to možný. A tam je smoke. Tady není. Na mě Eška, ty píčo! Přímo na mě. Kde to bylo? Kde to bylo? Tam? Ne, nad tebou. Tam. Aha, už to vidím. Kočí ti dolů, přezábradlí asi. Myslíš? Myslím. Z vrchu přezábradlí. Down to 15 seconds. Nad tebou. Bude pušovat. Wow. Jsem se ho kurva lekla. Víš, kdybys mě neříkal, kudy mi skočí, vole, tak jsem úplně v piči. Dělá hlavy. Tak jsem úplně v piči. Ten tým dělá fakt hodně, když to. Samozřejmě, vždycky. Mhm. Proto třeba na ty vaše ranky, kdybych nešla, kdybych za zádama neměla aspoň 4 dobrý lidi, se kterýma si věřím, že... Vole. 4. Tak potřebujeme i náhradníky, ne? Smíš být takový máslet, já jsem chodil rankery solo. No, tak to bych fakt nešla. I tak jsem se dokázal dostat do goldu. Jako solo. Secure the area, keep the bombs protected. Já neříkám, já bych samozřejmě byla ty na výjak, ale... Dneska bych to nedokázal. Jak je úplně blbej ty vole, když hraje skurveně dobře. No. Ne, ani náhodou. Ty až je hraje strašně dobře. Ty dron. Jsem poslucha. Máš tvý drona, jo. Bude sranda. Budou srandičky. ADS, up and running. Jdou dovnitř. Nevíš kudy? Já jsem... Tady jsem slyšel někde s tím směrem. Okna tady rozbíjej, ale já to nemůžu spotnout s dronem. To jsem bez nás za barem, tak na blbě. Aha, oni asi nejdou dovnitř, oni jenom rozdělávají kompletně. Dobře, jsem tu, hej. Jenom mě jsem dal z vrchu. Dole jsou taky. Dám mě tím Skylighterem. Jo. Tak to mě vůbec nedošlo. A kurva, pil. Někdo je kolem mě, hodně blízko. Knock. Sundala mi drona. Pěkně. Ty vole, on někdo sundal? Jo, tenhle návký tady sundal. Aha. Tak kdo to po mně házel ten granát? Taky tady po mně někdo něco házel. Tak tak rovnou jel tam. To na mě sebrala toho Twitchtona. Prvá. Hej, potuju. Slyším Twitch drona. Mě Eška, je spotovaná. Hezky, aj. Dobře ty. Acha, je tam další. Teďka jsem se malá spotoval znova. Už jsem dal kameru, byl tam vlevo. Mhm. Tak tady jak šla Eška, tak si ho sližil na pozici. Aha.
Tam furt někde pobíhá toto. Op 4, last nice. Operator standing. Tyba, já se tady vycapím, vole, u toho zábradlí, jak debil. Down to 15 seconds. Propušovat. Dead. Friendly nice. Victorious. Hostiles eliminated. Dave, ty s těma dvěma tělama úplně na spod tabulky. Ty všichni honějí bodníky, vy. Jo. I am playing safe. Jak jsou úplně vyrovnaný ty protihráči. Všichni mají 1-0-2. LOL. Zatím neumřela, Káťo, super. Vole. Luxy. Tím mozím je buď strašně jednoduchý chcípnout, anebo nechcípnout. Že seš někde zalezli s těma dronama. Ale hrozně často se mi stává, že mě vlezou, že jo, za záda a pak mě podříznou, ještě hajdlové čekají až do dronu, jo? Kuchyň to není. Nahoře. Tady spod jako my. Your drone has found a bomb. Ne, tak jsou ještě víš, aha. Ale běhají i dole, jo. No to je ten spod jako jsme měli my, po druhý. Ano. Tak ale běhají i v tom mezipatce. Insertion in 10 seconds. Drone has located a bomb. 5 seconds to go. To se smedí. You've located a bomb. Ta čanka. Make your way to its location and defuse it. Ta čanku je vždycky strašná sranda. Nespam píku, jo? Nespam píku, jo? Ničeho si kameru, zlato? Ne. Ale prdla. Jo, dobrý. Otvírám hečky. Aha, tak dobře. Ty vole. Někoho jsem nahitoval fest. Dok je tady mrtvej, nebo ruch, nebo to je ruch, ruch. O, Kavejra je tady mrtvá, bezva. On už je tady, aha. Kdo, ty máš ještě user? Mám. Pak mě sundal. Hráč. Let's see who's nearby. Aha, hajzel. To je dok, co tam leží, je po druhý nahitovaný. Dok je svině. Mám někoho tady u sebe. Kurva.
Za to musíme dovnitř. 45 vteřin. Ty jsi vevnitř? Reloading! Nejsem. Já jo. Jsi pod tebou, Dejzen. Jo jo. Skáču dolů, dělám tu největší pičovinu, vlastně mi to vyjde. Já už jsem taky dole. Tam pořád kapí. 15 seconds. Plentím, pokryj mě. Jo, ubyjí ti ti. Zle, dostal jsem naproti. Poslední dok. Ne, byl v mražáku. Teď já jsem mrtvá. Aha, aha. Teď mě zabil hned po tobě. Aha, taky. Hej, já úplně miluju tady ty vždycky. Dostal jsem zleva a řekne to ve chvíli, že už jsem tuha. Dok je tam, dok je to. Škoda, no. Nevychlo. Nevadí. Vůbec nevadí. No, to dal Ace, jo. Ruma boy. No, aspoň jsem se dostal nahoru v tabulce. No vidíš, už jsem poslední, už je zase svět pořád. Hej, co to je, co jsem měl, jako je prostě nějakou diskuzi, že to nechtěl, prostě mě mi to useknu. Nevím proč. Nějak to bylo. Need to use your drone to locate a bomb. Já bych typoval, že to byl Assassin's Creed. Tyhle jsem projet, lol. Prostě. Insertion in 5 seconds. Alkira? You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Zase ty chodíš jinudy? Ne, nechodíš, tady jsi. Ničil jsi kameru? Ne. Já nevím, kde je, ale... Je zničená. No, dobře. Je tam někdo, Luke? Nevypadá to, ale moc tak tomu nevěřím. Tak bacha, já si to vždycky odpínám tady. Tak co neletni. Okej. Okay. Kapkan. Bacha na něj. Všude ty trapky zase. Jo. Půj, to udělalo nějakou větší díru. Ty vole, tam. Nej. Kurva. Z vrchu ze schodu? Valkýra posraná. Mě to byla frostka, aha. Mě to byla frostka. Já si říkám, kurva, že tu Valkýru jsem snad i downla. To je čupka. Pěkně jde. Jo, tak já si mi dokonce zabila. Lol. Night. He's like tutorial? No? Kdyby to bylo 3-0, tak jo. To jo, no. Kdyby to nebyl David.
Takhle to není sranda. Ej, to taky úplně miluju, když píšou, jak to bylo easy, přitom je to třeba 3-2 rozumí. Ček jo, to je klasika. 3-2 ani 3-1 prostě no, není. No, neumějí. Jenom to byl tým. Easy, vole. Odpojili všichni najednou. Ok, sleduju to. Sleduju to. Kopr. Jsem dlouho neviděla žádnýho kopra. Kopr. To je asi tak to, co bych dostala já, kdybych začala hrát rankedy, ty. Kopr? No. Možná ani to ne. Když hraješ ranked, tak musíš mít aspoň ten nejnižší, že? Myslím. Že ti to jako dá vždycky nějaký rank. No jasně, no. To? Proč? Zbylo, ne? Dlouho jsem se načítalo všechno. Aha. Je. Asi. Hej, tak kdyby mě vadilo, že si někdo dlouho načítal, že mě mohl hrát s Pepou, vole. Drax taky ne? Já se jdu podívat nahoru, myslím, že jsme je zaslechla. Jo, já jsou nahoře. Drone has located a bomb. Kapejra. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Vidím tvýho drona, zlato. Shit. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ty že Kaveira reinforcovala, tak už stihla to zajet si. Kovat se. Nevím, kde jsou ty kamery. Oh! Tyba, to jsi byl ty! Jo. Ty, kde kurva! Já jsem se tak skurbině letla. Nebejvali, aha, já musím jasně. Když plhat se jasně. Kapejíra. Vyjera on montaně. Smoky na beč. Ty vole, kde je Monty? No, zatím jsem právě byla, ale... Oh, ne, Kaveira, Kaveira, pojď. Já vím. Pros, to... To prdala, odkud? Down to one friendly.
hajzlu. Jsou u bomby. Mám drona přímo u defuzu. Jednoho. A kavejra běhá u defuzu. Tula, to jsi poslední. Mhm, já vím. A vidím kavejru a smouka u defuzu. Ale nikoho dalšího. Rabi. Všichni běhají kokotí. No, no. Aj, ta víra ti tady průběhá. Nevyběhne ven? Patnáct vteřin. 15 seconds remaining. Šupka. Co říkal? Nevím. A prý jsme pasís a nemáme furt spotovat. Ne, říkal pasís stop leaving. Jo. No je takhle, aha. A kurva, vzali mi hybánu, do prdele. Tak nemám hybánu, jo? Hm. Jsem z toho nervózní. Nemám ráda, když mi někdo... Shut the fuck up. Co to kurva mele? Need to use your drone to locate a bomb. Ale píču. To mele za píčoviny. Your drone has found a bomb. Drak? Máš frostku? Jo. Ah, shit. Kurva. Bro, moment. 10 seconds to insertion. Hej, já vůbec z toho týka nějak neslyším, nebo nerozumím, nebo... Já mám úplně, já mám potichu. Já mu nějak nerozumím vůbec. Ani jako kdybych měla Anglii, tak mu asi nerozumím. To se nic nedělej. To stalo trochu nervózní, něco mluvím, vle. Je tam. Rozdělává se tady, jo. To asi nepůjdeme tudy, co? Já mu zkusím jít záda. Easy. Jasně, teď se to zadebila, vole. Charge is active. Nelekni se, Luka. Jo. Hej, já jsem ušla napřímo a nevidím ho tady. Nad náma někdo. To jste chli tudy, aha. Bacha, někdo tam je, Káťo. Nevidím. Bomb has been located. To zboty, jo. Mhm. Op 4 last stop where you're standing. Let me ace.
Máte mu nechat ace. Tak jde na spot, jde na spot. Thank you. Op 4 eliminated. Okay. Zvláštní týpek. Nehraje špatně, tam mě diví, že... Dívím se, že má bronze, že nemá lepší. To jsem to chtěl říct, nemyslím si, že to je bronz. Neviděl jsem jeho play, ale... Nevypadá na to. Po desátý plus minus doma David. Jo. Že bude hrát. Secure the bombs. Ty vole, já jsem kokot, jsem se mohl podívat, že jsme tady, to jedno máme na elektrikáři, tak je to. Jo, to je už něco reinforcno, jo? Ok. 10 seconds remaining. Tak já to reinforcnu tady to. Down 5 seconds. Ej, stojí ten dron a čumí na mě. Op 4 is located a bomb. Get ready to engage. Stay clear of ADS, line of fire. Já mám zase šok drona. Odkud tam, ty vole? To byl kdo s tím granátem? Jsem nahoře? Ne. Ještě zlato? Já jsem nahoře. Ty jste... Jo, vy jste Valkýra i ty jste nahoře, aha. Někdo nad náma. Aha, tak budu hočkou, super. Asi hočka. Ne, tak ne, běžel dál. Laguješ mi. A jedno, až jste tady nechali úplně ho samotnýho, jo? Jen tak mimochodem. Pravadí, co já jsem roamer. No. Guys, he's knocked, he's knocked. What? Já tam nepoběžím ho. Zběžím. Nice, there's Twitch on left or right side. Fuck. He's on your left now. Kaid, he's on your left, yeah. Fuck it. Fuck. Šupka skurvená, jsem si jí lek. Možná se stáhni zpátky. Já mám kolem sebe někoho. There's a sledge upstairs. Asi počkám. Ne, do píčí. To si... To jsem mu moc neubrala. Tohle to jsou dole. Sledge je furt nahoře. To je sice hezký, ale tady čakal. Tady loop je jedinej na bombách. Mě zabili. Pojď. Jsejme. Obejde, to vidím. Dali tam Claymoreu. Jo, vidím to. Běžej toho Twitch drona.
tam co byl předtím ten čakal. Já někde teď. Je tam slyším. Jo. I'm watching that door behind you, don't worry fam, I got you. Okay. You don't have to watch that door, it's okay. You mean this door I'm watching? Jsou tam dva, jsou tam dva. Your identity has been compromised. Le- leží, leží. Don't peek it, don't peek it. 10 seconds left. Oh, peach, nice try, bro. Mission failed. All friendlies nice cock. Neutralized. Doufám, že mě nechválí, Péro. Ale taky mi to tak vyznělo, jako na chvíli jsem přemýšlel, co ty myslel. To by zrovna jako ne to. Odborce by mě to asi nepotěšilo úplně. Luky, máš tady obdivovat. Teda nevím, jak ví, jak vypadá, co mu tam posíláš. Chudák. Já jenom už tam mu poslal aspoň 20 dick piků, hele. Tak no vyznělo to, jako by mu právě jeden přišel. Bezejmená dírka, ty vole, tady. Co jiný? The area. Keep the bombs protected. Bez tak z toho Niku usoudil, že jsi ženca. Time to armor up. No, to je dost. Ty bylní spoty, kde prostě nejdou zabrat všechny týry na dronech. Dron. A sundal tě, jo? Mate. Třeba jako chtěl otevřít nějak, ale asi těžko. To mě docela sere, že? Vlastně takhle zbytečně. 5 seconds left. Jak to říct? Oh. Op 4 has located a bomb. Tak jo no. Ten kidspy už to neudělá asi. Nebo kidspy nebo vole. Reservoir is deployed. Stay clear of ADS, line of fire. Alright, which one of you fuckers shot my camera? ADS oh. Active in this sector. Kdo spotnul kameru? Just know I'll find you. No. Vidíš to. A oni mu zničili kameru. No vidíš to. Ježiš, je to quick man. Ale I'll fucking find you. Nikdo to nespotoval. Protože... What the fuck you reinforces? To kurva mele. Jo, tady to reinforce fakt blbě, on místo toho, aby reinforcenul ty dvě stěny, co jsou důležitý, tak reinforcenul ty dvě stěny mezi těma, víš. A to jsem udělal já, a já jsem pingoval furt, že nejsou reinforce. Ne, toto. Tady jak stojím, víš, to dělal ten... No jasně. Vlastní, nebo co to bylo. Au. To bylo? Ty pičo, fakt, do mě stalo vlastní? No, to je ten, co rageuje, ten kokot. Valkyrie. Po mě ale sundal na 50 HP. Taky kokot. No jasně. Twitch 60 hápek. Ten debil mě sundal na 50 hápek. Je debil, rageuje. Ale proč do mě stílí, vole, já jsem tady normálně ležela a mířila na dveře, vole. Protože je debil, protože je nasraný, vole, že je čurák. Nice cock, bro. Pošli ti IQ. Záda. Záda? Jo, šla ti dozad jakoby. Kurby, támhle se Eška. A IQ je tady, leží. Přemístil se.
neprostujem. Kurva, to se klikla. One friendly operator remaining. Ne! A ještě ti tady jde? Pěvka, jo. Pušuje tě, pušuje tě. Já už jsem po ní stýlala, jsem skoro trkala. GGS, jo, debil, vole. Ty vole, proč se mi se dá na oblivej? Pěvka. Já nemám ráda, když chytáme do týmu nějakýho debila, který tě nahituje, tyhle. Když tě tvůj vlastní nahituje, to je úplně super. Jako. Líbujem. Nechceš to zkoušet ani? Já nevím, jak chcete, já jsem tam. Je to... Je to... Asi jedno vzhledem k tomu, máme tu nejhorší, co jsme mohli dostat. Ten nejdebilní chod, jo, vidím. Nevadí, aspoň ta sranda. To potáháme všichni tři, to dáme, to je na pohodu, to je easy. Určitě. Nevím, proč se na tuhle mapu beru mozního, který je tady úplně bezvýznamný, ale... Lol, chápu to přímo na toho drona, lol. Tak to se mi dlouho nepovedlo. To asi nemá smysl reinforcovat dole, oni stejně půjdou nahoru, co? Jo, to asi jo, no, je to přístupnější, tam vrhneme ten skoro. Get armor. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Stay clear of BDS, line of fire. Nechali si drona dole. IQ. To píši, fuck. Tak jo, ta nechka. No, okay. Tak to bylo rychle. Nej, zlato. Brzo na to bude tam. A jsou mimochodem nahoře. Reloading. Op4 has located a bomb. Oh, dude, I'm so sorry. I don't know, man. I couldn't see your game text. Vole. Se těle? Friendly, last operator standing. Jestli oni zase dostanou ten nejlepší spot, tak se asi toto.
Mm-hmm. Vždycky schytáme fakt ten nejhorší. Mission failed. All friendlies were eliminated. Oh. Tam mě dochází baterky. Když je tam Rainforce, já na něj hodím C4 a on bude za tou stěnou, ubere mu to? Jo, možná to zabije ho to. Okay. Přes jeden, počkej, okay. Rainforce, ne? Ne, Rainforce ne, promiň, já jsem nevnímal nějak. Aha. Advised, a bomb location has been compromised. Ty vole, jsem levej! Down to 10 seconds. 5 seconds. Razor wire is deployed. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. ADS, I've been running. Kurva. ADS active in this sector. Oh. Op 4 found a bomb. Oh! Ečka, záda už je vevnitř. What the fuck? One friendly operator remaining. Proč to hrajem? Eško už je vevnitř dávno. No, všichni jsou vevnitř, proč to hrajem? Op 4 has deployed a diffuser, you need to destroy it. How are you this bad, guys? Jesus. Co to mlel? OK. Ježíš, že se necháš rozstřílit někým, kdo tě v prvním kole zabil, tyho. Zabije mě a ještě říká, ty vole, jak můžu mít takhle špatný. No tak se jim nenech rozstřílit. To nemá smysl, ty co, ty vole, podívej, kdo to... Tak máš říct, že idiot, který tě zabil, ty vole. Fajn, ale podívej, koho to proti nám dalo, ty vole, nízký level jak hovor, očividně smurfové, ty vole, do prdele, co pak já hraju jako platiňák? Tak jo, tak si prosím tě hlavně nerozčiluj. Já se nerozčiluju. To slyši. Ty jsi říkala, že se rozčiluju, proto jsem se začal rozčilovat. No, nebuď nasraný. Já se neposér. Kurva, potřebuji chcát, kurva, zapnul jsem zápas, ty vole. Tu se vychcát. Pravnej hráč nečůrá. Se vychcát, kurva. Lidi pořád nechápou, že správný hráč nemá nárok na kurání. Já to stíhám. A všechno stíhám. Kurva, já si nevyp mikrofon, já myslím, že jsem ho vypínal. Ne. Ne.
Máš být jako Jack. Když máme v týmu někoho, kdo piskuje, tak se s ním pohádá. No, no to nemám nervy se s někým hádat. A jo, ale nemám anglicky, takže jim tak maximálně můžu říct papíru. K čemu je to dobrý, ty vole, aby se, jsme se tam akorát zbytečně hádali jako koti, zbytečně se budu nervovat, to radši vysvěru. Já se nenervuju. A jim prostě jenom řeknu, že jsou koupi. Jenže ti tam furt budou mlejt a budou ti furt dělat na schvály. Tak toho musnu. Tak ti budou dělat na schvály. Jaký? Jaký? Třeba ta Valkyra, co tě nahitovala na 50 hápek? Já jsem to nějak jako nepochopila, co se stalo. Já jsem mu asi překážela, jenom že ten pán nějak neměl čas na to říct, že mu překážím. Op 4 drone located the biohazard container. Tak je hodnej. EDD primed. Sounds clear. Razor wire is deployed. 10 seconds. It's too easy. You will hire it. 5 seconds. Op 4 drone has located the biohazard container. Hečky nikdo nezadělal. Reinforcing wall. You can stop worrying about it. Jde někdo nahoru? Vlastně ty jdeš nahoru, ale ty asi neuvidíš na tu hečku nade mnou, vi? Ne. Jo, ty jsi tam v tom archivu takovým malým, že? Tady je. Jo. Já se tady nechám drona, já mám C4, když mi někdo půjde přes tu hečku. Jí odpálím. Jo, mají díru ve garáži. Já vím. Pinka. A mají tam drona. Ale kurva. Jsem dneska nějaký fakt špatnej. Co? Jsem dneska nějak hodně špatnej. Ty vole. Hej, neser. Kurva, kam jsem se zazděl vapoty, vole. Ty nebo Jack, jak vždycky dáte, vole, tady 10 kg jak hovno, ty vole. Jsem dneska nějaký levej. Ne, fakt jsem. Jsi jdu pro to vapo. Jestli ho najdu. Je, fakt, já nechci. Echo má laser. Och jo. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Au. To bolelo. Co? No, nevím, jak si.
kuknul na sluchátka. Pardon. Op 4 drone has found the biohazard container. Reservoir going up. 10 seconds left. 5 seconds to insertion. Unfold the wire. Op 4 has located the biohazard container. Stay clear of BDS line of fire. ADS active in this sector. Vizron, jeden z dole. Aha. Tali. Takže mají cvičku, Tali. Deduce mesány? Se... Splaněvala nahoru? Nahoru? Oh. Kde byl ten echo? V garáži je někdo. To on byl v garáži, jo? Aha. White stairs knock. 6 HP. Okay, be. That's me. Na točitech je Twitch drone. Jsem dal kameru, jde na spot. Ne, nejde, v obější. Teď jde na spot. Na spot, já tady mám pavouka. Máš ho. Nice. Tak já si jdu pohrát. Někdo zničil echo drona. U tebe, kousek od tebe. No ok, natočíte jich nahoře, ne to byla možná. Já mám někoho nad sebou. Kurva. To kvička skurvená. Kurva. To mám. IQ má. All friendlies were eliminated. Mission failure. Hey, I'm gonna run it. Why you all die? What the fuck? Proč jsme všichni zemřeli? Tak to lidi ty kokoté. You died too? For what? Fucker. I didn't get it. Locate the biohazard container. Hej, nebavte se anglicky, když jsem tady. Proč? Já vám nerozumím. Jsou v garáži. Je tam, že je to čurá. Well done. Biohazard container located. A, Luke si honí bojtíky. Dává baterie zlato, takže bude elektřina. Jo. 10 seconds to go. No pič, je to je debil. Insertion in 5 seconds. Na spompíky to nevypadá. Proceed to biohazard container location. Ano. Ale jestli teď umře ten debil, co říkal ty píčoviny, to byl ten KitKat, ne? Jo. Tak jestli teď umře, tak se ho zeptám, proč umřel. Nahoře bacha. Kamera je tady zničená. Jo. Nevím, jestli to byl náš nebo jejich, to nahoře. To nevím. To byl náš, to byl náš. Asi jo. V
Ještě třeba vpravo nebo vlevo to chceš otevřít? Jo, co nejvíc doprava, zhruba tady někde v té úrovni. Jinam. No. Já se tam hodím drona. Je tam, je tam. Ne? Resume securing the container once the threat is neutralized. Je tady, je tady, deky. Secure the biohazard container. Secure securing the container. Už ne. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Zeptej se ho, proč umřel, debil. Go, Blas, help him, go, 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 don't stay. Neposlouchej ho. Neposlouchám, je tady Legion. Legion rozhazuje trapky a je tady Jäger ještě. Máme minutu 17. Let's go, go. Aim left. Máme minutu. Jo vole, co mu jebe, vole? Kurva. No, nevadí. No. Ty kurva byl? Ne, jeden byl tamhle. Já ho tam nevidím. Na schodech do píče, ty vole! God, we can kill a shit. Ježiš, já se mutuju a já ho nemůžu poslouchat. Mutni si ho, dokud můžeš. Don't try and play. Jo, pasere, vole. Go, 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 vole, on tam sice stojí Jäger, ty vole, a stojí tam Legion, ty vole, úplně čekaj, až to tam pušnem, vole, a on na tebe bude řát, go, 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 vole. Kokot debilní. Level 150 byťa, ty vole. A nechá se zabít, když to tak easy, ne? Locate the biohazard container. Tady dávají mutovat, co nemusel, už asi nemluví. To je jedno, já to nebudu riskovat. Akorát mě možná zabije, další bylo. To pak kiknem, to je nekikne, nekikneme, máme ještě jednoho navíc. Well done. Biohazard container located. Same spot? A, kapkan. Huh? 10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Biohazard container located. Bacha na spompiky, je tam ruk nebo do okna. Nezabil mě, přesumím. Tak není takový došel ruk. Tady je. Jestli na mě ještě ten píču z chvíli bude mířit a střílet mi kolem hlavy, tak ho zabiju. Ty nejdeš přes garáž, plato? Ne, on tady je ruk. No a? Byl tam. OK, ale tam je Electronite, co funde. No tak to stačí říct. Jo, když ti to říkám, pojď. Otvírám i z druhý, jo? Jo, vidím. Kurva. Au, oh, oh shit. Jo,
Já jsem to nahitoval, to je zajímavé. To je svině, vole. To je svině, vole. Teď už se tam nedostane, takže můžeš udělat ještě jakoby pod to, abysme tam mohli pushnout jakoby. Pod to nebo doprava? Pod, jo, pod, jasně, pod. Mám jenom jednu, jo. Mrt, vole. A piči. Tam za tou rekonáru. Oh, to už jsem nestihla. No, to nevadí. Jo, on tam jde štít, já jdu za štítem. A kurva. On toho štíta zní to do... Ta Eška to brutálně pušuje, vole, na vlastní. Kurva. No, kdo myslí, že to byl, že? Co? No, ty jsi mrtvej, ne? Jsi zraněnej, ty kokote. To je debil. I'm injured. Reloading, cover me! Blížiny vlevo, někde u tebe. Aha. Jo, tu jsme tady hášli. Za sloupem. Jo, viděla jsem ho, tam je tam ten. Jaký dám tady na mě dávat pas? 25 peřin. Ten timing. To jsem posral, mě zase došly náboje, já to prostě neumím se hodit na to rusko. A to říkám, že jsem špatný. Mě to dneska fakt nejde. To ne, netuším, co tam lel. Jsme všichni chcípli. A co udělal on? On přežil? Šarapa, vypadni. No, nazvá. To je dost. Dá, kurva. Kristo, vypadni. Ty vole, to mě tak sral. Dobře, ty. A jak mi ještě napsal? Teda řekl, bye, Dragonfly. Koko. Nemám ráda, když mám minutu 14 a někdo mě tlačí do toho pušnout tu místnost, když vím, že tam jsou dva, který mají namířeno na ty jediný dva vchody tam. To je prostě blbost. Je to quickmate, ježíš, tak když prohrajeme, tak se hovno děje, že jo? Ne, schodí ti to celý rank? No, to je potom, ty vole, úplně noob, ty vole. To je neštěstí. Přijdeš o celý svůj rank, ty vole. A myslíš, fakt... že kvůli tomu zítra vybuchne planeta? Jo, no. Globální globální oteplování tyjo. Musou hráči sítě, který to hrají. Globální víš? Armageddon. Ty vole, se to nepochopili ani jeden, to je jedno. Nomad, nomad. Nomad jako... Jako nomad, nomad. Hele, ale všim si, že to proti nám háže docela nízký ranky. No a stejně, vole, to poserem. Protože tady je dej. Jo, no. Ano, tak dobře, dáme. A? Tady v rohu, Káťo, bys mohla udělat díru. Jo. Jsem spotnutá někde, je tady systém. Já jsem nesměla reinforcu. Located a bomb, get ready to engage.
Stick to the BDS line of fire. Wow, tohle to bylo stop. Píči, do píči. No tohle není moc lepší, teda. Do píči, já jsem levá zovka na pílu. Bokno. Bokno. Kurva. Ne, uvidíme. Někdo mě spotnul. No, tam píči, no, jsem tu, hej. Mm. Okno. Tak mě zabijí. To nebyla zovka, ale. No. Zovka byla na pingu. Byl Blackbird, no. Ale já jsem, to co jsem zabil, já nebyla zovka. Aha, zovka a Ešta jsou na pingu. Už jsem Eš, Eš tady. To se ani nemohl trefit. Zlato na tom pingu byla Ešta s zovkou. Já nevím, kde je ping. Dole v Lubaru. No teď na ně koukám, jo, v Lubaru. Ne, ale tak někdo rozstřelil ten, ty vole, Sunrise. Ty vole, zabije ten bandit toho drona? Ne. Vlastně, LOL! Kolik má level, chudák? 73, ty vole. Furt Blubar. Sunrise, Ash. No? Sunrise, Ash. Tak to bylo Sunrise, sorry. Píče! Jsem kreten, fakt. Tak jo, no, sice nízký level, ale hraju kurva dobře. Ne, já hraju špatně. Ty vole, level 18. Dva killy, jo? To asi ne. To mi neříkej. Prdla, zase potřebu kcát. Nemáš problémy s prostatem? Ty vole, ne. Hele? Oni mají ale jenom 3 killy. No. Nám to nikdo... Aha, nám to nikdo lídnul. Pulsenové. Hm. To znamená, že nám to někdo líhnul v průběhu hry. Nevyhráli náhodou tím, že capturenuli? Ne. Secure the area, keep the bomb. Jsi byl poslední, tebe zabil, jak ti dále. Ano, tu jsem viděl capturování, to je pravda. Aha, to tady někdo zadělal. Bacha na to okno, vlastně. Já vím. Tak já se podívám. Ne, nikdo tam není. Já jsem fakt levej! Já taky. Target located. A dron. Oooo, Další dron. No, oni jsou na hezce. Pius má hečku. Ne, nemá! Pius nahitovaný jak svině. Blackbird je na Ačku. Nice. Zada, Luke. Dobrý, jedet. Ne, je tam ještě. No man.
tady Noumek, tady přímo. Ach, už nic, no. Já jsem debil. A jednoho se mi nedal říct pot, no, tak to bude noc, nebo tak. To byl glas do piče. Za to, jaký spotnu za... Jo. Tady bíhá jsem tam. Plentí. Plentuje. Já vím. Já tady mám gláze. Je vpravo, zlevo, tam. Vrohu, no upíří. Lol. Tak kam šla, vole? Vy jsou všichni mrtví, co děláte ty, vole? Aha. No. A ty mě říkej, že ti to dneska nejde, jo? Nejde. Neser, vole. Nejde. Ta IQ měla být dávno mrtvá. A toho gláze jsem taky nemohl sundat. Nedokázal jsem se trefit. Jo, ale ten dáš, ten medbag, taky nebude level 39. Mě už to taky chvíli hraje. To je dobře. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. What a kid. To se dává... Trapkan. Jo. Dává přímo pod to okno, tu trapka. V kuchyně, víš? Jo, a nechala jí tam. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Aha, ty byla kamera. Load him back! Activating drone. Kurva, kam až jsem ho hodila? Drone's ready. Nikoho slyším nahoře. Je tam, za barem, leží tam. To nechceš už jít za nahoře, náda? Nahoře, Valkyrie. Kdo? Ty pičo. To bylo těsný, to se vám ispotnul těsně. Jako svině, vole. Tady je Mira. Kde? Jsem spotnutá, kurva, kde tady mají kamery. Sledge, can you smack the shield? Já nechápu, co chce.
nevím, něco v uši. Kladivem zničíš shield, kladivem? Jo. Jo. Oh shit. Breach charges prepped. To prdele. Prava? No. Za tím barem, co to tam je. Za těma policema. Kurva. A jeden tam je hnedka za bombou. Nebyl. Dva zlata? Co? Ne jediný, já nemám hápka. Tak pošněte. Já jsem tady sama. Já už jsem a je tady prosta. Poklady, poklady. Nice. Op 4 neutralized. Mission successful. No ty vole. Tam házeli těma C4kama všimi jí. A jenom viděla, jak kolem Lukeho proletěla ta C4ka. Need to use your drone to locate a bomb. Je by zase kuchyň? Ty tam teďka seš? Ne. Ale slyšel, jo tady, jasně, takhle. Tento. Nejsou na. Kurva. Proceed to bomb's location and defuse it. Lol, to jasně to chápu. Co? No, oni stříleli po dronech a prostříleli ten strop, že jo? Já jsem si říkala, odkaď tam kdo střílí. Já jdu asi za tím chytem. Bacha na kapkana, jo? Mám pocit, že jsem slyšel tady kolem sebe někde doka. Jo, byl tam. Slyšel jsem správně. Píč, já jsem levej! Mají echo drona u bomby. Co s tím to bylo, ne? Kapka, no. To spotnutá odsaď, já nevím, kde mají kamery, to dron je tady někde. Co to kde jsi?
Ty se smíte úplně v píči. The diffuser has been recovered. One op 4 remaining. Tady je kamera. Tady. Jo, echo. A úplně levej, bo. Běžel dál. No longer in your possession. EMP incoming. Nice. Op 4 neutralized. Já jsem chtěl zvednout z toho našeho. Nic, zůstaj bych to... Jej ti podobný. Byl jak Luke předběh toho týpka s těma třema kilama. Kdo si tady sbírá bodíčky? No jo, to je potřeba. Kde jsem tu? Jup. Podav mi jogurt. Ano. Co jsi říkala? Jestli mi podáš jogurt. Jo, jdu na to. Jo, tak jí.
Já bych ti řekla, taky to dej ráno za jeden pro maso, ale ty staneš zase v duch výkdy. Já nepotřebuji. Jdem tam? Já už jsem psala Davidovi, že jsme na CSku. Prouhlí, vole, já ty. Ještě než to spustíte, tak když tak to chvilku vydržte. Jo. Já se ještě připojí i Honza. Jo? No. Máme ještě počkat. Co to, já jsem slyšel Jacka? Slyšel jsem správně Jacka? Jo. Fakt jo? Kolik vydrž? Fakt je tady Jack, jo? Tady ještě asi úplně ne, ale... To jsem mu psal, jestli dneska ještě něco dá nebo ne. Nasliboval to? Já asi psal teďka něco, to ještě dělal na písničce. Jo? Hej, ty jogurty jsou tak hnusný, jak můžete jíst jogurty. Děkuji. Ale David už je online. Na Facebooku. Tak možná taky přijde. Oni ale nefňukej. No. Mám ti rád Bobíka ke mně. Budeš ke mně. Tak pojď. Tak pojď. Ne, tak si boli prdel. Pojď. Chce ti fňuknout. Paní si ti dá ňamínku, jestli jsi ňamínku. Ale to je... Naši ňamku. Ano. Zapaň. Halo, test? No. A zkouším. Nastavuju bránu. Ty vole, mi to začíná být vedro. Hele, nehrál vždycky ten? Kaj s hoťasem? Kdo? Vždycky hrál spolu, ne? Oh. Hoťas a Sky. No, hrávali Tarkov, ale. No právě, no. Koukám, že Sky hraje Tarkov a hoťas s ním nehrá. Sky už hraje Tarkov, jo? Mhm. Fakt? Mhm. On to fakt zapnul, jo? Chudák, vole, když mu to načítá 15 minut, vole. Je dost na hovno, no. Známej, kdo dává foťák. Jaký? Mám pocit, že ten samej, co mám? Jo. Ne, to není on, to je jiný. Ale má hezký objektiv. Kolik za něj chce? 6 tisíc. Ty rychlým jednání za 5. Tak to je dobrý. 1300 D. To je jiné, no. Ty máš 500... Objekt, já vím, 550? Objektivem 18,55 mm. Hmm. A má k tomu UV clonu? Tící tuška? Proč to jsou? Co? I s brašnou to prodává za těch pět. O. Koupíme foťák? Další? Tak kdybys mi ho nekrat, tak já svůj foťák mám. No právě. Já ho furt kradu. No právě. No právě, tak každý bude mít svůj, budeme mít svoje nastavení, nebudeme se to muset furt na sebe nadávat a přenastavovat si to furt. Hej. Já se obávám, že už nikdy nepovede nastavit tak, jak to mělo. Jednou jo. Myslím, že ne. Myslím, že jsi mě to tak brutálně přenastavil, že už absolutně netuším, co se dělá, vole. Ty vole.
Hej, tak ty vole. No, já ty jsem vole. Se snažila nastavit to zpátky, ale to prostě nejde. David už je online na Discordu. Tak ať ten Discord okamžitě zase vypne. Za chvíli přijde. A zapne to TS-ko. A kde je ten Jack, ty vole? Vždyť já jsem ho tady už slyšel. No. To tady mohl slyšet, když tady nebyl. Na tým speaku se ho nemohl slyšet. A ty jsi říkal, že jo? Ne. Ty vole. Ne, Lukas říkal, že přijde, že mu psal. Jo tak, no tak si dáme jeden meč, než přijdou. Co? Jo, yep. OK. Oni než se vyprdeli, ty vole. Ta video trvá strašně dlouho, než si vyhoní. Jacko trvá strašně dlouho, než to dopíše. Mm-hmm. Jak mi posílal ten hrubý vzor tý nový písničky už, no. Jo? A z něho to fakt luxusně, hej. Mně se to nelíbilo. Akorát jsem byla úplně brutálně překvapená, protože jsem o toho čítala úplně něco jiný. Tak mu to řekni, protože on to potřebuje slyšet. Mně se to fakt nelíbilo. Já jsem to říkala. Pokud ti to prostě říkala. Líbí, tak mu řekni, že se ti to líbí, jako to prostě, jo, to já jsem mu právě říkala, že Jack to fakt překvapilo. Nazdar. Tak mu to řekni. Na videa. Ahoj. Čus. Řekni mi to. Děku. Strašně ti smrdí šulin. Je debil. Ahoj, co chtěla říct? Ne, ona ti chtěla něco říct. Něco hezkýho. To jsem mu chtěla zase říct, nebo co? No říkej mu to už. What the fuck? No, tak mu to už řekni, ty vole. A ty do ní furt negeru, ať mu to může říct, ty. To je jako blbej na dvorečku. Jack Sparkle disconnected from the channel and said bye bye. Vidíš, to máš za to, že jsi mu to neřekla. Ty vole, říkám, že jsem mu to už psala. Tak mi to musíš říct. Ty vole. O, ty to líbnou kvůli vám. Ne, kvůli tobě. Jack joined your channel. Tak teď mu to řekni. Já mlčím. Ne, na tebe zlá, Jacku. Tak už asi nic. Tak. Ty mu se smějete. Neviděla tu kameru, ty vole, dobro. Ne. To bylo boží. Proceed to bomb location and defuse it. Já tě slyším nějak strašně potichu. Já taky. Jo, nevím, či to je. Už dobrý, už dobrý, už dobrý. Šílí, to bude dobře. Jo. Jak se máš? Ale na piču. Jak to? Tam nebyl. Jo. Zítra snad bude v práci trochu klid, dneska piču, dneska to jo, snad zatím nejvíc, vole, co tak nebylo, kurva, to jsem vůbec nespal včera, ale jako vůbec, vole. Šílený. Můžeš zlato, dovnitř. Jo? Jo, ale mají tady kameru přímo na pojití těm dveřím. Jo tak, aha, jo, vidím. Zezadu, jo? No. Čurák. Jsem musel zhrezet práci. Jupito. Kurva Ela. Kde se ráč. Ty jsi vevnitř zlato? Ne. Aha, tak je to někdo jiný. Tak jsem si koupil nějaký lékařský čaj, Luke. Aha. Nějakej ten lékařský, no, od Lerosu. Uh-huh. Je tam ten rozlík, ale... Medunka. Medunka, všichni to taky, vole. Nevím, vole. Asi si ho půjdu udělat. Kavka je u mě. Jo, všichni běž. Teďka začali první kolo, takže...
vedou. Mám někoho přímo nad sebou, Zlato. Říkám Kafka. Byla Kafka? Aha. The diffuser has been recovered. The diffuser is no longer in your possession. Já jsem dole. Nevím. Co jsi byl ty? Aha. Deactivator, lol. Located a bomb. Bomb 4 last stop landing. 15 seconds left. Nemáme. Defuser, je defuser. Jo. 10 seconds remaining. Stíháš to? Ne, nestíhám. Taky ne. Pič. You've run out of time. Ty svině. To nám nepovedlo. Jak to napsal prý deactivator? To. U někdo něco psal? Jo, dog is near deactivator. Aha. It's the diffuser. Tak ale on to je, ne? Ne, it's the diffuser. Jo, on to diffuser je. No, tak ono jako... Diffuser. Diffuser. Deactivator. Tak je to lepší, než když mu tomu můj bratr říká bomba, že jo? Ne, jo, ano. Kdo má tu bombu? Že by defenzi... Tak furt lepší, než když řekne ty vole, bacha, jsou na bombě, ty vole, ty jdeš k bombě a tam jde. A budeš k tomu, všichni jsou na bombě, jdeš k defuseru a tam je. Do, no, kaf. Tam je hledáš bombu, on tam hostič, ty jo. Jsem venku, tady už mě nezabijí. Mozi. Mozi, jo. Ah, prdělé. Tyž jo, já tam jsem. Budou dělat spam, taky chyby. Dog je na dveří, takže... Jo, dog spam píkuje. Mhm. Lé, aspoň minulý kolo spam píkoval. Jo? Aha. A potom dělá renauty. To je renaut. Běž ven. Aha. To vybíhal, no, to vím. Ze zhora. Jdeš ze zhora, jo? Jo, když jsou na... No jo, oni jsou, jo, aha, no, dobrý, ne, nic. Já jsem blbej. Tak já si to tady prodronuju. A... Tady to vypadá čistý. Tudy nejdu. Aha, tak jo, no. Tak já jedu dál, jo, tou chodbou. Někdo u mě. Jo, Kaveira. Je tady furt. Ty piče, to je... Lol. Lol, ona mě fakt nezjíkila. Je tam furt. Oh. Oh. Kde je, ty vole? Ty vole, ty vole, co se tady děje? Ty vole, schody a ze spoda jsem se to nehlídal. Kurva. Jak ze spoda, odkud? Jo, ty jste opatroníš asi? Kaveira, nejste? Kaveira, je tady u mě. Je u tebe, dobrý. No to není moc dobrý, vole.
Tam mají tu kameru, vole. The diffuser is now secured. Duch je zase dole u toho okna, sejmul mě. Tak to... A, nespotuju. Hráč jeden. Hej, ten dog je fakt kura. Co děláš? Bacha, tam za dveřma hnedka. Máš 38 vteřin zle. No jak jsem fakt levej, jak hovado. Pojdu. Já jsem fakt levej. On tam po to... Tam stejně došel ještě z druhé strany. Já vím. No, se tě tam nechali s celým týmem. Já vím, když jste mi řekli, že na tom okně je dog a viděl jsem před sebou vyžila. No oni tam určitě někde byli. Bomba. Vzali ti ruka. No dobře, nevadí, neznosi. Ještě, že máme doka, který se může uživovat sám. Jo, no. Ale ještě ho můžeš využít jako David. Jako spore. Můžeš pílet do spoluhráčů a honit si vodíky. Jen. Já se zkřeba mít do tebe nebo do Davea. Ty ostatní to nemuseli jsi zrovna jako fajnovi. Tak můžeš to zkusit. A jste radši. To je jenom si Davea. No bomby. Bomb location compromised. Plan accordingly. Wow, do prdě. Kde to někdo otevřel tady? Ty vole, debilní. Já to otevřu. Oh, OK. Ještě vnoha, ale taky. Hot! Já jsem trošku mimo, vole, přišla jsem od drona, přišla jsem o zdraví. Jsem trochu nervózní. Ty máš jeden, jo? Op 4 has located a bomb. EDD Prime, that's clear. Co? Kati, tady to rozbiješ ještě? Dobré. Na pingu. Já ten ping nechci, jo tady. No ale tady klečí, vole, ten. Když to půjde? No ne, mě šlo o to, aby mě, vole, nestilo za to, že mu to tady odpírá. To je babička. Expert na virusy. A bán je vylokýt. Popsala tam Facebooku, ale. Tam pak jsou kuchy, ne? Vy jste experti na Facebooku, já na Facebooku, no, na Facebooku. Do píče! Já jsem jediný, který nevěří každý stále, co se napíšu na internetu. Jo, vole, jasně, píče, já věřím tomu, že tady jste jenom si uzemlí, you are being followed. To věří Tommy, jo. Someone is tracking you down. Mhm. Zprávy říkají, že je 2000 zakažených Číňanů. To psí kundy. A podle info, vole, už to těch 2000. Byla to jdou na spot, mám pocit. Jo, já jsem spotu tady čekal, aby. Ach jo. A hlavně ty to máš do běžného zdroje. Nebo já jsem ti nerozuměl, co jsi vlastně říkal. Že 2000 Číňanů dostalo tu nemoc. Že z těch 2000 Číňanů už jo, už to rozdostali. Ten čekal už mě sere. Už to natáhli do celého světa. Píče ty vole. Kolikrát ještě? To tady je všechno odevřené. Jak jste na tom, kolik to je? 0-2. To je buzerant. A brzo to bude 0, ty. Jo. Kurva. Tak já zapínám. Tam to čekalo. To je sráč. No jasně, ty, tak jo. Ty vole. Píče. Friendly last operator standing.
No jo, prostě hlavy se nepočítají, to neplatí. No to nechci, prostě. Takže jsem ti, Kátě, zachránil krk. Že jsem ti tam, že jsem mu tam rovnou vlez do rány před tebe. Jo, no. A pak tě stejně sejmu, tyho. To je takovej sráč. Já jsem ready pomalu. Jo, ale dobrý, no. Dobudeme na to, já jsem... Jok splnil svou roli, obětoval pro mě život. Jo, on ještě někdo žije, jo? Co mi zdálo, že už to přijde mrtvý. No my jo, no. Jo, i oni jsme zabili, my jsme vyhráli. Jo. Ty vole. Oni se zabili na vzájem, lol. Ne, nezabili, ono sejmu. A vás je mohou zdřít. Lol. Tak, chceš toho rychle, ne, nedám ti ho. Jaký rusáč, nesrte s ním. Ježiš, nepíš azbukou, ty kokote. Jo, no. Jo, spore, bez skutečnosti to všechno pičovino. Cože? Bez skutečnosti je to všechno pičovino, jak to, je to, jak to říkal s těma rusama, ale... S čím? To sama, jo. Rýmičky, secure the area, keep the bombs protected. To bylo dobrý, taky říkáš, že mi občas kašle zadek. To se mi pak, to se mi pak hodilo, to mě někdo se nedostal. Jo, tak to jo, kurva, jsem tady to spíl věci, vole. Dobrá. Otevřít? Op4 has located a bomb, be ready for assault. Ty nehráš, Jacku? Nehrám, ne, Fine. Jo, to teď spal, vole, rozpičku. Ne, prostě, vole, já nemůžu spát, já jsem zatardovaný, mám defekt od těch nožky, takže... Já jsem se tady sekla. Prdele. Ježiš, to je taky spot jak prdel toto. Jo no. Prdel! Tak mě to prdel! Prdel! You are being followed. Do píči už zas! Já toho čekala, tak nenávidím. Jo. Nemáš běhat daleko. You are being tracked. Sráč. Do piči. Vidíš pravý dveře? Jakoby... Hlídej pravý a hlídám levý. To bylo na mě? Jo. Já už nehlídám, už nehlídám, už nehlídám. Je tady u nás čekal. Je tam čekal, Luke. Je tam? Jo, je tam čekal. Odbírám je bokra. Au. A tam taky Monty nebo někdo. Blech, ty pičo, ty dostala jak svině! Do piče! To je blic. Samozřejmě tím to nechá pár hápek, jenom proto, aby mě to nastralo, vole. Okay. Tak jo, tak jsem dělá všechno, no. Tak to Felix macht alles. No, vzhledem k tomu, že je poslední, tak to teda moc jako alles nedělal.
Bám, bám. Tak je, pozdívej. Jste to projeli? Jo. To mě mrzí. Čekáme na tebe. To je zkouška. Ať nám to konečně můžeš vyhrát. Ne, já nic vyhrát nebudu, piče, já jsem na sračky unavenej, vole. Jo, no. Test, zkouška. Já bych to vůbec dneska neměl hrát, ale mi to neudělá vůbec dobře, já se akorát doseru, vole, bych měl jít klidu spát. Ale já bych měl jít doopravdy klidu spát, vole, nebejt, vole, nějak, vole, tom, vole, protože dopadne to tak včera, vole. Ty vole, mi to dneska taky nejde. Můžu? Mm. Tak to zase nevím, jestli to chci hrát, vole, pičko. Nás potaháš. Nepotáhám nikoho, vole. Ale hovno, vole, to říkáš vždycky. Vole, jenom, vole, teď vole vyměne. No, no, tak nás nepotaháš, ne, tak nás potrpou, skvělíš. Telefoníš. A teď je to jedno, jestli to je první nebo poslední. Rozpěte se sami, vole, někde. Tak jdem rankedy. Ne. Rankedy ti seru. Nikdo kromě Davida se bude chtít rankedy. Protože jste všichni teplí kromě Davida. Aha. Říká holka. Co? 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 Tak on psal ahoj a já ne. Chudák malej chtěl pozdravit. Tak já jsem řekl jako, že sorry, ahoj, jo. Locate the biohazard container. O, oh, jsou dole. Dole. Good work. The biohazard container has been located. Chudáci nestíhají absolutně. Nejde ti půjdu trapná, vole. Ne, to je svině. Sunrise, Lesion a Bacha Kapkan. A oni jsou spotnutý tak nic. Hej, je tam Kapkan a Lesion a Ruh. Biohazard container located. Ten poslední nevím, sorry. No to f... Je tam vlevo. Ty pičo, co? Co? Jo, já vůbec nevím, co se děje, já to nechci hrát dneska. Já to zadám. Pojď. Oni si to fakt nechali otevřít zevnitř. Timing. Pepu se rám. Bude zamítím ti, že to máš za sebou, vole, náhodou. Timing, ty vole, já ho vlášu granátu. Sunrise, zabere mi Elysian. Ok, no. Někdo běží tady? Ok, už doběhal. No. Proč mi to hlásíš, když ho hned zabije? Co pak jsem mohl jít, že ho hned zabiju? Nahoře, nahoře. Co to bylo, vole? Co? To prostě výběh a zase zabije. Na balkon? Ne. Okay. Menu? Teraz bočně, bočně, zhradně. Jo. Chceš cipnout?
Tam běhává k piču zlá na trafiku. Ještě dva zlata, ještě dva máš na tu minutu, to dá. Ta hejna. To je bubo, tam nebudem kapkám piče, tak jsem se jí malý, no vole. Tam ležel půl, ale ten už není. Ten není. 40. Bylo to přes teři na tohle. To je sračka. Ten půl svý o tebe. Ty pičo. Bude tím oknem? Oh. Ty pičo. PIČE! Skoro. To je svině. Jak to leží? Svině. Ale brutální, Dave. Co? Skoro to bylo. Potahal, vole. Skoro se nepočítá. Ježiš, nepůjď na sebe takovej, vole. Vole. To jsem jí blbý keci pleti, vole. Jo, jo. Drž hubu. Chlapní. Bylo nečekaný, co? Jsi byl v tom Blue Baru. Ty vole, ale já jsem si přepínal na pistolku už dřív, ty vole, mi to nechtělo přepnout, ty to rovno začal přebíjet. Jestli si tak Blue Bar jako spot, tak to máme vyhraný. Biliard? Jo, jsou nahoře. Biliard. Kurva. Tam si to zase zajelo. Jsou čuráci, vole, tak. To, to hajz dole. Nížin skurvenej. Luke, Luke, ne! Tak nic. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Legion. Nothing here. Grenade. Shoot out, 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 Clash, mají clash. Teď jdu takhle do kuchyně. Mají clash, jo. Jo, já nebyla na spotu. Do piču. Do prdole. What? To je čurák, vole, fakt to není možný, vole. No, že mají vigil, ale... Oh shit. Já tím barem. To... Wow. Takový lucky shot. Koks. Pepiči. Ta čanka, vole. Jo, to mě sundal. Legion, vole, do mě vtěl dvě ty svoje strachy. Legion má půlku HPček. EMP incoming. What the fuck? Proč se monstrum?
je tam zlato. Je tam. Já vím. Máš ho? Ne, hlídej, hlídej o dveře. Bude ve dveřích. Hlídám v okno, vole, tady. Bacha, na, bacha, má tady trapku. Trapku vyhodil ven. Ej, nevidím, kurva. Jo, ne. 40. Ty změnené, Alvin, dát si tu trapku. Pěkné angle. Jo, jo. Co, Dave to válí? Jo, vole, Dave a jeho, dneska mi to hubu. Nejde. Dneska mi to nejde. Nejde, ty vole. Lamím jak hovado. Celou dobu. Ježišmarja, dělám špatný, jednu píčovinu za druhou. Obno, vole, drž hubu, ty vole. Ano, jasně, kouknu se, ty vole, vidím 6 kilů, to je vůbec ti hej, to nejde. Hej, víš co, Dave, co uděláme, zabijeme Lukeho, co říkáš? Jo. Hej, že jo, vole. Ale až položí pláty. Jo, no, ne, já jsem nemyslel jako Benz, já jsem se v reálu. Jo, tak, tak to je. A bude nějaká aspoň jako super vtipná smrt nebo něco? Jo, jo, omylem spadneš z desetipatrového paneláku. Víš, jak nemyslá dobrý vtipný, vole? My ti budeme, vole, pičo, krumpáčem, vole, mávat nad hlavou a dělej, to máš, vládneš, vole. Jsi pozitivně, vole, ale mě nejistý, vole. Máme? Tak jo? Já nemůžu. Ale jo, to zvládneš. Nebuď strát. Prostě celý Luke, vole. Nebuď sračka. On to fakt udělal. No. 10 seconds to insertion. A nikam nejdu, já budu tady, jo? A ještě jako jeden reinforce, ale... 5 seconds to insertion. Tak ho nikam nejdu? Teď se můžu přečit do tady. Kde tady? Je tady, aha. Ah. Jo, tady. Glass. All set to jam the meridian. Co kurma jdou, nevíš? Oh. Oknem, jo? Dveřma. Dveře odevřeli. Ale okna má, no okna má, vole, tady. Už jsou tady, už jsou tady, už jsou tady. Tak spore. Bafa, spore, nechci mě tam, spíš se tam nepíkuj, spíš si drž angle, vole. Kesku kota. Počku. Někdo jde odsud? Jo. Normálně. To byla moje práce, pardon, moje chyba. No piči, vole. Dron jede? Já jsem byl už objevený ze všech stran. Beautiful. Tohle to nechci. To si musím uložit. Kurva. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. Vybána, skurvená. To bláška. Jedevá tam dron? Skrz okno? Dal, vyskočil ven. Já se snažím hlídat v okno, ale mám blbej úhel. Oni jsou, vole, jsou tady, vole. Jo, OK, tak já jdu záda. No, tak počku, jo. Já tady zdechnu, vole, to vidím. Auš! No, kde? Právě. Kde? No. Luke, hlídej pravo bok, mám jo? Tady. Já hlídám tady. Okay. Au! Já nevím, odkud, píči. Klas. Op 4, last operator standing. Tady je poslední. Doti,
Sunrise. Stále Sunrise. Přebíjí. Jde ti, pušuje. Nice. Friendly is victorious. Hostiles nice. Eliminated. Jo. Dobrý. Čiže tak, no. Hlavně to tahej, Dave, vole. Ty vole. Já budu na objektivu. Chceš Legion, ten je správně na objektivu. Však já vím, ale ty jsem... Protože jsem unavený, vole, jinak bych taky roamoval. S Legionem se mi dobře roamuje, vole, že je skvělý na roamování, vole. Si pokryješ záda všechno, no. Vole. Ty si pokryješ záda úplně všude, vole. To jo. Tam drapky, a když o tobě jdou, tak si jenom otočíš a zapiješ, vole, to je perfektní, vole. Já vím, to je perfektní game, když hraješ solo. No? Ale když hraješ týmu, tak se dá využít líp. A počkej, kolikrát nám to pomohlo takhle, vole. No, řekni, vole. Hej, jsi dobrý roamer, ale Legion se používá malinko jinak. Ještě jednu sem, ne? Máte ještě někdo? Já mám. 10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 located the biohazard container. Protect the biohazard container at all costs. Kají! To piči, já jsem na hodně velkým místě, ale... Blokoval. Main entrance. Fuck! Sofia je ve okně. Tady. Tak okno, tak okno. Tady jdou oba. Termite i Sofia. A nic, ještě je tam ten majitelný dolů? Já vím, já už nemůžu, jo, můžu. Já to nedám. Jo, dolů po schodech, hlata. Ty píča, jsem fakt levej, jak stehno. Zlato, píča, ale. Jo, pojďme, protože on je taky levej. Víc levej než já, takhle. Do prdele. No jasně. Píča jedna vyjebaná. Kurva. Oh. Koupal na nás, kurva. To říkal už na začátku. Já tam nemůžu jít, vole. Do kebí má kamery. Takže to tady chodil jsem dělal. Tohle fuck. Jako fuck. Ty píčo. Co? Já tam byl. Co dělal, já tam skoro byl. Skoro. Ty vole, to bylo půl kroku, ty vole, od toho. Tam někdo prostě mapy dal reinforce, vole, do dveří, vole, mě mrdne. Teda reinforce, vole, ten, zavřel dveře. Jo. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 located the biohazard container. Kurva. Teď kde mají ty spíčený drony? Down to 5 seconds.
sorry. Protect the biohazard container at all costs. Ty vole, já to risknu. Wow, všichni. Promiň, to jsem nechtěl. Wow! To už to jde, vole. Ty pičo, já jsem ji netrefil, já to mrdám. To je jako kot, vole. Víte jak do klubu? Ty vám mi jdou všichni rovnou od sebe na to. Ty vole. To nemůže myslet vážně, pičo, ne, vole. Já se na to vysedu. Ty pičo! To byl nějaký rychlej. Piče! Ach jo! Čo, ale ne, tady nedá se říct, že bychom se nesnažili, vole. Co, pořád si myslíš, že jsem dobrý? Jo? Jo, fakt? Ne, ty vole, podívej se na to, kolik zdal killů. No právě, to nic neznamená. To co, cože, vole, ty jsi asi prioritár, vole. To bych mu dal do držky normálně. Káťo, prosím tě, listí mu tam jednu za mě. Jo, no. Kde je David? Já se jdu najíst, dej to no. Beze mě jednu. Pořádně mu ji nakus. No, pořádně mu vykus. Ne. Tak smrdím člověn. Pořádně mu přes držku. Vykus nebo to udělá Luke. Hej, někdo, tak ať někdo, kdo dá 9 kill, nemůže říkat, vole, já jsem hrozně levej. Jsem levej. Já na posledního pojdu spát, sorry. No, já půjdu na přesu. Po tyhle hře? Jo, jasně, vole. To je 11. To je prostě v piči s tou prací, já to nesnáším. Aspoň, že máme dobrou mapu, to konci. To je nejlepší. A jestli zase nebudu moc spát, vole, si pak sednu ke kompu, pustím si jednu relaxační hru, vole, tam seš v lese. Mám si virtuální realitu, vole. Ty vole, já si musím koupit joystick. Já ti dám novej joystick, ty vole. Ne, první půjde monitor. Ty debile. Půjdu, Káťa ti ho dá, jak to říkala. Jsou v kuchyni, mají lížna. Ty, joystick. Já mu dám takhle na facku. No tak Káťo, no. Potřebuji koupit popruh. Na zbraň. Ne, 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 to mrdám, vole, já to skoro vidíš tam, ty jo. Já si nevím, v poslední dobu mě ta hra hrozně sere. Ej, ale to mě sere, že ty jsi jako do ní přišla tak, když jsi to šlo takhle mrdat. Ej, to mě sere, dneska, že ti to sere. Dneska jsme byli v týmu Unrankedu a hodilo nám to dvě platiny, dva goldy, jedničky a silver. Aha. Byla to někde přímo pode mnou. OK. Jo, slyším o tom. Kurva. A víš, proč ho tam slyšíš? Protože tady někde je. Fakt, nepovídej. Tady něco zadělával. Ne, přímo po tobě. Já to jsem slyšel asi tebe. Ne! Týmo, pode mnou teď zadělával v okno! Ne, to nebylo. To bylo víc, jakoby před tebou. Ty pičo, běhá... Já se to prodronuju. To mrtky, to jim je zadělaný.
Čili kapkan mini, jo, bacha, na dveří, všude. Zasiči, já se mají zlomovat. Ale kde to běhají, kurva, já je teď slyším. Spory vypadají čistý. Spory dolů tady ty. Jo. Myslím, že nepřijdou. A jestli jo, tak zde jsme. Tady dostane z druhé strany. Pičo jedna. Ne. Skurvená. To je elektrika. Ale v té chodbě tady nic. Už není. A vypli mi drona, je tam na konci té chodby. Vypnu jsem elektriku, jak to tam můžeš. Jo, tak já to odevdu. Chcípnu, ty ve. Na tom mrdám, vole, tak, vole, to tu rám byl. Vykukovala. Teda Legion vykukoval. Piči. Ty můžete, že? A kde je to? V kuchyni. Kde je kuchyň? Kde je kuchyň, vlastně? Pingnul se mi. Tady. Můžeš zvednout bezpečně. OK. Musíme ho zabít. Jak to, že to ukázalo jeho? Nevím. Ty píčo. Protože tvrdnou hosti ti debil. Píčo, ty jo. No, já jsem se do něho dokonce i trefila. Mám asi. Jo, stalo se opět to, co se stalo předtím, vole. Běl si přede mě, do tebe střílel a zabili mě. Oh. To už mě začíná docela srát. Jak jsi to rešovala, tak on prostě zaměřil na tebe a najednou střílí po mně, viděl piči, kurva. Ty jsi byla přímo před, ty jsi byla přímo přede mnou najednou. Need to recover the hostage. Co tam v koutě má, ty aha, že se máte. Potka, Legion, nebo nespotlej, dobrý. Fleška posraná. Prostka poslední, bacha. Co to je? Co to je? Já jsem se srkla, kurva. Co? Ne! Můj dron! To mi připomíná takový ty kozy v zoo! Píčili mě! Píně. Tam byl někdo všim, jo, co? Jo, střílel po mě. Nevšiml, ale střílel po mě. Já jsem se ho všimla, když jsem probíhala okolo. Aj. No, ty píčo. Poprvé si řeknu dceru na to, nebudu tady čekat, vole. Co
Tak to je lupka, ty vole. Tady je Rainford. Já už prděl, vole. Otvírám na obou místech. Pak to jsou otevřený dvě. Já si to oběhnu. Je otevřený jenom jedno? Jo, už vidím. Sráč. Oh. Lížím posraný. Ležel tam na zemi. To si má nesede, to je vole teda. To. Grimzáda. Nice. OK. Op 4 neutralized. Mission successful. Pičus, vole. Šáma, pekne šíř. LOL. Vole. Nice. Pěkně, ty vole. Ukáž tu prdel. Ukáž mi prčku, střelím tě. Ukáž prdel. Jo, no. Chudera, vole. Já jsem tam kurva chránil chudák, vole, u toho rohu, nebo dělal, neměl kam, vole. Já jsem si říkal, že mě nepoužil tu piče, tak jsem prostě šel, vole. Kdyby lom těká jen, ty vole, těle. You need to protect the hostage, secure the room. Na to, pokud by si zjít nějaký prášky. Ne! Reinforcing the wall! Wall to je taková pohoda, ty vole, když konečně máš čas, ty vole, dělat píčoviny kolem. Jo. Deploying heartbeat sensor. Op 4 has a 20 on the hostage. Reinforce the wall! Jak ho načli, kurva? Ty vole, tam mám ty pavouky skrvený kvůli. Time for a diversion. It'll sting a lot. To píja. A, mají štíta. Vypadá to, že nepůjdou oknama. Surveying for hostiles. Bacha, Kaťo. Jo. Odkud dostal, vole? Odkud to kurva dostal? Na výzluke? Vůbec nemám tušení. Deploying heartbeat sensor. Tady hlídám ty dveře. Tady Káťo, ty tam jde upaka, je tam u toho okna, jak jsi tam si koukal, jo? A do píči. Heartbeat sensor activated. Ty vole, já jsem skurvený. Wow. Je kousek ode mě. Blackbeard. Čurák debilní.
Jde na mě Blackbeard, přímo na mě, na mý mrtvole. Mhm. Thermite, to byl Thermite, co tam dva. Nechaj tam. To někdo tu je. Kurva, já si prděl. Já to mrdám. Já jsem levej, to není možný, vole, to se mnou je, kurva. Dneska. Záda, dáte záda. Aha, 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 aha. Okay. Děkuju. Nice. Kdo ty chvala? U Lukeho byl jeden. Byl ale. Co to fakt? Tady byl původní štít. Ne, úplně zip, úplně jdu, Kati, od tebe tam. Jo? Ow. Lukas, spíš se asi otoč. Tam no. Už je. Ty vole! One friendly remaining. Ty kokso, já jsem piča. Kurva! Do piči! Wow! Nice try, though. Ty vole, já jsem fakt kebyl. Ty pičo. Už tam jsem jí viděl. A ten je vždycky uvědomit, ty vole, jestli to jsem... Jestli to naši jako pičo voní, ne? Kurva. Pičo, vole, kdybys mi neříkal, že je někdo u Lukeho, tak tam pičo nejdo nevsypnu, vole. Super. Byl tam ale. Co? Byl tam ale. Nikdo tam nebyl už, vole. Zofia byla poslední, vole, byla tam zezadu, nikdo byl. A já jsem říkal, ale byl u Luka, ne? Je u Luka. The same spot? Jo. No. Jak bys to pochopil, ty vole. A já se neposeru. Nebuď ženská, vole. Jo. Ty vás se půjdu potom najíst, nebo já tým, vole. Já mám taky hlad. Seconds to insertion. The hostage location is compromised. Get ready. 5 seconds. Op 4 drone located the hostage. Prepare to engage. Window barricaded! Deploying heartbeat sensor. Má okno. Planting toxins. Op 4, last stop station. Great job, keep on going. Hráč jeden. Pojebanej. Beautiful. Nice. Hostiles eliminated. Beautiful, beautiful.
Já jsem je viděl jenom na kamerách. Ty vole. Dobře, dobře, dobře. Jsem 2 kily. Ty máš 2 kily? Jo. Nechkecej. Ano, je to neuvěřitelné. Ještě trochu předeře než Dave'a. Ještě asi tak bylo 6 víc a bylo by to super. To dá. To chceš hodně teda, ale. No. Já to balím. Co ještě? Okay. Děkuju za hru. A já taky padám. Jo. No zítra to se mnou bude asi lepší, protože... Protože nebudeš mít randy. Nemám mi zítra příborník. Jo. Příborník, co? No nebude to hotový zítra na práci. Jo. Uvidíme, ale budu kecat, to z mě pojede nakonec, ale... Tak se hlavně dobře vyspí. Jo. Aspoň trochu. Mhm. Jo. Jo. Když si tak pustím něco ve VR-ku, nějaký porno, vole, a už jsem potom. Tak hlavně si nepostříkajte VR-ku, až se u toho budeš honit. Musíš toho nastříkat 5-litrovku. Harry, on se vrací. Jak jsem to říkal té Borině, že vole? I have VR, it's good for porn. But it gets a little bit sticky sometimes. No a píšete si s něho aspoň vyčuráci, skurvení. Já jsem jí chtěl dneska napsat, ale ještě dneska jsem jí nenapsal. No mě už si nepřijal ty píčusy, vole, jsi to říkal. Ale vole. Co to vole, ale píš, tak je to úplně zřejmý, ty debile. Kokote. Tak ji napíš, ať se mě přidá, vole. Napíšu. Chci napsat. Klidně. Napíš, Jack Spark určitě se přidat. Protože se nad tebou chce honit. Ano. Já jsem mě posílala na hypotky. To je taková pěkná holka. Hej, tyjo. Já jdu gran, gran. Ty jsi pak retardoval. Co to má být, vole, co děláš? Co tě kurva do toho? Že? Já tady mluvím svojí tajnou řečí. Právě, vole. No to je tak tajná, že nikdo nerozumí, ani ty. Pičo, jebe ti zlata. Tebe jebe. Forwarder disconnected from your channel and said bye bye. Mně se líbí, jak ho na tričky zhrne, vole. Jsem ne, ty jsi jenom debil. Já jsem smot, vole, tak co mu na to říct? Hej, Káťa, je prostě super, vole. Tohle, já prostě tohle nemůžu jít. Žádná holka mě nikdy takhle nepobavila, Káťa, ale pak ti se dám bohu. Ne. Škoda, že je zadaná, co? Co? Škoda, že je zadaná, co? No jasně, vole. Říkáš, no. Tady bych ti poníšel, vole. No nic, tak já si dovořá to jídlo. Jídlo? Jo, jsou tam těstoviny v ledničce, nebo dole je ten květák s bromborama. Něco tam. Dejve, vole, vy k tobě sedíte. Co? Co? Kdyby. Kdybyste se nedali vy dohromady, tak já bych se tak nenasmál. Nikdy. To není pravda, to není pravda. Není, protože Káťa je větší retard než já. To asi jo. To je vy se myslím vzájemně inspirujete. Bá. No, je to tady. Jste super kapl. Děkuju, no. Běž, retarde, běž. Drž hubu, šéfe. Jo, Čiku, viděl jsi můj nový skin? Ty vole. Nebudu kvůli tomu zapínat si, že byl fakt. Můj skin je tak strašně zúplný. To nevadí, podívej se na stream. Jaký stream zas? Ty co streamuješ zas? Ty vole, jaký vole, mám jich 5. Ty vole. Jak jsi? Zas? No? No, ty jsi streamoval, nebo co teda? No. No ty vole. Streamuji, jak jsme všichni špatný. Co právě. Mně se líbilo, než to Jack postral, tak jsme my, ty, já, Jack a ty jsme měli 3 killy, 1 assist a stejně jako tě smrti. Pak Jack musel zabít další 2. To je mrzutý. To bych nechtěl. No. Jak tam má těch skinů, to si děláš, protože... Vole, zlato, na co tolik skinů, na co? Cože?
Já jsem vám teďka to ty ne. Protože jsem poslouchal stream a vy jste mluvili všichni dvakrát. A bylo to strašně divný, jako kdyby byly dvě káti. Tak jo. Tohle je ten skin. Ty pičo, to je fakt divný, což je to i z toho streamu. Mně se to nelíbí. A nevíš, co je hezký. Vím. Mně se celá hnomad nelíbí, a chybí prst, vole. Jo, neumět, no, tak to můžu dát na kolikoliv jinýho, to je univerzál, víš jak. Víš, že jí chybí prst, že? Pát, jo. Je. Chybí prst? No má chybí prst? Tak se na to podívej. Podně se podívej. Ne. Vole. Nechybí, má všechny? Nemá. Jí chybí kus prstu, no. Dva prsty chybějí teda. Dva články na pravý ruce. No, no, právě ano. Lol. To třeba vidět, když pokládá tu, když pokládá ten. Teda takhle, jeden článek na dvou prstech na jedné ruce, takhle. Ty vole, postižená, to je super. Já bych tě zapil. Jo, no. Jo. Čemu je ty vole, jenom z toho pár článkala. On, jo, on, no, je postižená, on je postižená, nezaslouží si lásku. Vole. No nicméně už chápu, proč to AKčko tak kope. Ty vole. A to streamuješ, Zlato, jo? To streamuješ, by the way, jo? A, no a? Zabanujou. A co? Okay. Já to mám nastavený 18+, takže. Stejně se na to nedělá. Jo, no. Jo, no, vždycky jenom nějaký jeden divák přijde a dívá se pár vteřin nebo odejde. Ten chudák ti psal, že chce hrát s náma a ty jsi na něho vysral. Vlastně. Nevysral, já jsem mu napsal. Jako Čipka krásná tady hraje a uhraje úplně na piču, ale je to Čipka, takže má... Asi 5000 těch sledujících. Jasný. Tuto chvíli. To ty mě nikdy nebudeš. Ne, nebudu. Nebudu. Kluzi a možná, možná kdybys byla pěkná Čupka, tak jo. Až začnu streamovat Minecraft, tak se mi to možná zase zvedne. Jestli se ti to zvedne, tak to u toho nechcem dejít. Prosím tě, to se zvedne akorát tak tobě, vole. Ty... Za zlatýho bludišťáka, dobře. Nic, já už jdu spát. Čus. To jsi říkal ahoj. Před hodinou. Tak dobrou. Já taky valím, mějte se dobrou, čau. Dobrou noc, dobrou, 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 papa, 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 disconnected from your channel and said bye bye. Papa. Nameless hole disconnected from your channel and said bye bye. To tady zase zbyly jenom dva? Jo, a ten debil se taky odpojil, já jsem ho pouknul a on se odpojil. Aha. Ještě, že si vohřeju to jídlo. Já jdu taky.